Asistent trénera českej reprezentácie do 20 rokov. Ako ste dnes videli úvod stretnutia proti Rusku? Úvod bol dobrý. Myslím si, že první třetinu jsme byli aktivnějším týmem, na druhé třetině taky. Neměli jsme tam sice žádný vložený šance, nicméně jsme soupeře přetlačili, měli jsme větší počet střel. Nepodařilo se nám z toho skórovat, dostali jsme po jedné povedené akci z ruského týmu gól, takže jsme šli do třetí třetiny s nevýhodou a tohle to si myslím, že byl největší problém, že jsme nedali za 40 minut gól a že jsme na to šance měli. Ano. Takže na první gól se čekalo dost dlouho. Povedzte, jakým způsobem vlastně jste rádi, že Vejmelka vás držel v hře dost dlouhou dobu? Tak Vejmelka samozřejmě kvalitní gólman, nicméně si myslím, že těch 40 minut prvních měli Rusové jenom 15 střel, to znamená, Karel tam vlastně ty všechny ošemetné situace pokryl. Spíš myslím, že problém byl v tom, že my jsme si neporadili s těma našimi 25 střelama. Mm-hmm. Počet těch střel dokumentovala i vlastně dost velký počet vyloučení. Čím si vysvětlujete, že ta presilovka mala problém vystřelit gólu ruskému gólmanovi? Bylo to skutečně jeho výkonem, alebo skôr teda? Si myslíte, že mohli jste něco systémového změnit? My jsme byli málo důrazní před bránou. My jsme to hráli strašně odevřeně, na hodně přihrávek a chyběl nám tam tlak před brankou, to znamená dva lidi na dorážky a jít si za tím gólem. Všude jsme tam kombinovali a to byl asi ten problém. Tretie tretine veľmi rýchle dva góly, ktoré zlomili mužstvo prakticky už po 5 minútach. Potom sa zdalo také odovzdanejšie. Myslíte si, že nebola možnosť chlapcov nejak namotivovať na to, aby ešte skúsili niečo s tým zápasom spraviť? Tak ono, tie dva rýchle góly byly opravdu hodne demoralizující. Proste prohrávať 3-0 takým týmem je na morálku trošičku horší. Nicméně, myslím si, že aspoň těch posledních 5-6 minút jsme se trošičku zvedli. Ale bohužel zase bez gólu nestačilo to. Pýtal jsem se aj Kotalu, včera vlastně vaše mužstvo predviedlo o dost tvrdšiu hru v tretej tretine a podobně začalo aj na Rusov. Bol to váš zámer, že by ste na Rusov vybehli vlastně fyzickejšou hrou a trošku tých technických hráčov utiahali? Určitě jsme chtěli navázat na tu poslední třetinu s Finskem, která se nám povedla. Takže jsme šli s trošičku aktivnější hrou a možná tvrdší, i když si nemyslím, že by to bylo vyloženě záměrem. Nicméně kluci začali ve stejném stylu jako tu poslední třetinu, větší pohyb, sebevědomější, agresivnější hra. Pozreli jste si včera zápas Slovákov, víte, s čím budete nastupovat zítra proti ním? Určitě, byli jsme se podívat, máme soupeře přečtený, co se týče taktiky hry, každopádně rozhodne výkon na ledě.